Ahoj všichni, já jsem Sabina a jsem tady s Jirkou ze Sebastian. Ahoj Jirko. Čau, ahoj. My jsme tady na Spark Party, vy jste zrovna dohráli, jaké to bylo? Bylo to super, já jsem tady v tom klubu poprvé a jsem překvapený, jak nádherný místo, rokový prostě tady je, jo. Jako to je fakt Německo, nebo to je Evropa úplně, úžasný svatostánek rokovej, mám radost velkou z toho. Vy jste nedávno vydali nové album Quo Vadis a na něm je jeden velký unikát. Vy jste se vždycky bránili, nebo ty se zbránil tomu, abyste udělali nějaký cover a teďka tady jste přišli s coverem Olympic, Slzí tvý mámy. Jak to? Je to pravda, že celý život, 25 let se tomu vyhýbám jak čert kříži, ale my jsme v kontaktu pořád vlastně s Láďou Křížkem i od té doby, co jsem odešel z Citronu, tak neustále jako jsme v přátelském kontaktu a pak jsme se nějak bavili a říkali jsme, hele, Olympik slaví 60, Láďa slaví 60, mě čekalo 40, Janda slavil 80. Teďka já jsem se bavil s tím Láďou a říkám, Olympik je první kapela, kterou jsem viděl naživo v životě, táta mě vzal v nějakých 12-13 letech na koncert a já jsem tam viděl toho Petra Jandu na tom pódiu s těma umělejma mlhama a prostě ty světla, říkal jsem si, to bych jednou chtěl zažít, jo. A Láďa to měl úplně stejně nějakou dekádu přede mnou, tak jsme si říkali, hele, to je znamení, pojďme něco udělat společně prostě, protože jsme se o duetu bavili dlouho a tak se to krásně jako spojilo a řekli jsme si, udělejme tenhle ten duet. Já myslím, že to vyšlo perfektně, no, s toho obrovskou radost. No a taky si dal vlastně dokupy Petra Jandu s Láďou Křížkem, jak se ti to povedlo v jednom klipu? Hele, to bylo takový jako zajímavý, protože oni se od nějakého roku 94 neviděli, protože dělali na nějakém projektu, pak se to nedopadlo to prostě. A od té doby spolu nemluvili vlastně, takže všichni byli nervózní, jo, jako předtím. Janda byl nervózní, Láďa byl nervózní, prostě jak to dopadne, ale když se potom setkali a viděli, tak ta atmosféra byla naprosto úžasná. My jsme z toho žili asi měsíc potom všichni, co jsme tam jako byli u toho, protože najednou jako ty ledy se rozpustily všechny a oni jako dokonce řešíme teďka nějakou spolupráci v rámci Crayzonu, jako že by se tam něco dělalo a je to takový jako, že po těch 32 letech jsme dali dohromady tyhle ty dvě vlastně jako legendy toho českého roku nebo metalu a ta atmosféra tam byla prostě neuvěřitelná úplně, jo. To bylo úžasný. A povedlo se to, že se znova dali dokupy a jako všechna zlá krev je dávno zapomenutá, je to dobrý, jo. No, o tobě se ví, že jsi věřící člověk, tak já bych se tě teda chtěla zeptat, jaký je tvůj vztah k Bohu, jestli bys to mohl nějak vezkratce. Hele, vezkratce, to je zajímavá otázka. Zajímavá hlavně tady, když je tady po nás ta Sadomaso show a tyhle všechny věci. Trash metalový kapely. Ale já pocházím z rodiny, která je naprosto ateistická. Jo? Já jsem sám si hledal nějakou cestu jako k tomuhle tomu a k té víře sám. A až v nějakých 33-34 letech jsem se nechával pokřtít. A je to věc, která si myslím, že je jako hodně osobní, hodně individuální, ale mě to vede hlavně k té snaze a touze být jako dobrý člověk, spíš jako lidem pomáhat, hledat v lidech to dobrý a i ten život každý den si jako užívat a prožívat a zanechávat tady za sebou něco, co má nějakou hodnotu a smysl. Já jsem strávil několik týdnů v klášteře, kde jsem prostě různě meditoval, mám různý kamarády, kněze, s kterými jsem řešil všechny otázky. Mám jako velice kritický myšlení v tomhletom směru, ale myslím, že i to desatero je věc, podle kterého když člověk žije, tak vlastně žije dobře a sám jako ten život má pocit, že to, co je za ním, tak bylo fajn, no a je správně. Tak jo, já si myslím teda, že to dokazuješ i tím, jak jsi dovedl k sobě Láďu s Petrem Jandou. Tak jo, tak já ti moc děkuju za rozhovor a přeju všechno dobré. Taky děkuju moc, opatruj se a snad se zase brzy uvidíme a užijte si zbytek Spark Party. Tohle byl Jirka Rein ze Sebastian. Okay.